Já jsem Jana. Já jsem Katka. A založili jsme pro vás rodinné centrum Mám prostor. Vítejte v našem rodinném centru Mám prostor. V prvním patře si děti každé dopoledne hrají v miniškolce. Další místnosti jsou multifunkční a přizpůsobují se aktuálnímu rozvrhu aktivit. Probíhají zde semináře, dětské kroužky a také je využívá miniškolka pro cvičení s dětmi. Velcí i malí klienti mají k dispozici sociální zázemí se šatnou, koupelnou, sprchami i přebalovacím pultem. V přízemí se nachází baby friendly kavárna s dětským koutkem a venkovním posezením na terase. Vybrat si můžete ze studených a teplých nápojů, v létě také z domácích syrupů. Naše kavárna je ideálním místem pro setkání, ale i práci. Wi-Fi zdarma a tiskárna je samozřejmost. A nesmíme opomenout naši zahradu, která je vybavena herními prvky a je zasazená do zeleně chráněné krajinné obory. Pomozte nám rozšířit služby naší dopolední miniškolky na celodenní provoz. Za vaše příspěvky děkujeme!